to ne, no. Kolik vyděláváte v Ostravě? Tak normálně. Jak normální člověk. Kolik vydělává normální člověk? Já nevím. 10, 15. Měsíčně? No. A co děláte, když se můžu zeptat? Já studuju. Aha. Studentka dokonce. Tak nějaká brigáda nebo tak? No, něco málo, je. Kolik si vyděláte měsíčně? Nic moc. Řekněte od boku. Tak já nevím, tak 4, 5. A vy nejdete na kafe za 2,5 tisíce korun? Ne. To neznám vůbec. To tvář. Jo? A přítel to nechce cení, ne? No, není. Je z Ostravy, ne? Je. A on se to nemusí dozvědět. Vypadáte jak ta slavná zpěvačka taková, ta má teď ten zadek takovej. Víte, která? To nevím. No, tak jste takový latinský typ, nemáte někoho jako z rodiny? Ne. Nějaký mix? Ne. Jsem možná mix Čechoslováka, takže. Fakt, jo? No. Já jsem taky ze Slovenska. Prostě žít na to kafe. Popravdě? No. Bez servítky? No. Chci se mnou chodit vůbec. No já chtěli si s tebou vyspat. Aha. A zaplatím. Štědře. Aha. A to si mám pod tím představit, co? Štědře. 10 tisíc. 10 tisíc? Ne. To ne. To určitě ne. 15. Tak je to dost, no. Si to tady není. Já vím, že ne, no, ale tak